Zdravím všechny milovníky dobrého jídla, pití a divných a zábavných komentářů a vítám vás u dalšího videa na kanále Demeš Rád. Dneska je random sobota a abych se přiznal, tak plánoval jsem trošičku jiné video, trošku jinou ochutnávku, trošku sladkou ochutnávku, ale dneska mi napsala slečna a napsala mi zprávu na Instagram, kterou vám přečtu, protože samozřejmě zprávy, které od vás dostávám, beru Vždycky vážně a tohle stá mě docela pobavila a řekl jsem si, že se na to podíváme. Já slyšna dneska napsala, zdravím, teď jsem si po dlouhé době pustila tvou sérii zábavných Google komentářů a vzpomněla jsem si na jednu restauraci, která by se ti mohla hodit. Jmenuje se Hot Dogis, je v centru Brna na lukrativním místě, má pěkné prostory a před pár měsící je otevřeli. Uvažovala jsem, že ji navštívím, ale pak jsem si přečetla Google Reviews a odpovědi majitele. Asi je nechám lovit sama za sebe, ale majitel každou negativní recenzi považuje za klamnou i po důkazní fotce. Nevím, jestli ti ji už někdo nedoporučil oproti například penzionu Sněžka, to není zas taková hrůza, ale stejně je to hodně špatné. Řekl jsem si, že je hodně špatné, je něco, co určitě mě a mé diváky zajímá, tak jsem si vygoogloval tu brněnskou hotdogovou americkou restauraci a našel jsem na Google, že nemá zas tak špatný známky. 3,7 hvězdiček z 5 je docela v pohodě. Je to podnik, který asi navštívíte, nejspíš pokud si to neotevřete, těch 65 recenzí Google a nezačnete je číst pěkně po pořadě. Ale ještě předtím, než to uděláme, tak se podíváme klasicky na nějaký fotky z toho podniku. Interiér vypadá docela pěkně, stylově připomíná nějaký ty americký 60ky a něco podobného jsme viděli, mimochodem, jak jsme byli zase v Brně, tak kousek od tamtej se nachází podobná restaurace, nebo prostě americká restaurace, Eby Dinner, Abbey Dinners nějak tak se to jmenuje a tam nás kamarádi, kteří tam v kousek bydlí vzali a bylo to docela hodně podobné, ale tam se nám docela líbilo Každopádně v této restauraci přímo v Hot Dogi jsme bohužel nebyli když nejspíš už byla otevřená v té době ale třeba při příští návštěvě Brna to napravíme a uvidíme Každopádně interiér úplně v pohodě Fotky jídla vypadají krásně. Vidíte tady rajče, mám tady stylovou černou housku, která teď hrozně frčí. Spoustu síra, i to maso nevypadá úplně špatně, i když podle fotky to asi nebudu hodnotit, protože je to asi dost přesvícené a hodně si tady pohrali s barvama. Každopádně nevypadá to vůbec špatně. Zvenku je to úplná klasika. Tady ty obrázky vypadají dost pěkně. Hranolky se slaninou a se sírem burgery s krásnýma bůlkama, takže asi jako vizuálně tomu jídlu nemám co vytknout. Tohle jsou hot dogy, tady vidíme párek, nějaký guacamole, nějaký ketchup nebo nějaká asi omáčka tomatová a tohle vypadá na nějaký zelený papričky jako upřímně, myslím si, že stejně jako 99% z vás, vizuálně, když vidím to jídlo, tak na to mám docela chuť. Ještě než začneme, tak hodně důležitá informace pro mý diváky a spíš prozba z mý strany, protože vím, že se to tak stávalo v minulých dílech z téhle série, tak bych chtěl jenom zdůraznit, že tohle, co tady děláme, není žádný hate, nemá to sloužit jako nějaký hejtování podniků. My si tady jenom čteme komentáře a trošičku nad tím filozofujeme, co je správně, co není správně z mýho subjektivního pohledu, jak já to vidím z hlediska nějaký marketingový komunikace a všeobecně způsobu komunikace na internetu. Takže vás hrozně moc prosím, v žádným případě, prosím, nechoďte na žádný hodnotící servery, jako je Google, Facebook a tak dále a neházejte tam negativní komentáře. Nedávejte tam prosím jednu hvězdičku, nepište tam nějaký negativní věci, nějaké urážky a tak dále, protože tohle je opravdu nejhorší věc, co vy můžete udělat z vaší strany jako diváku. Pokud jste v nějakým podniku nebyli, tak prosím nepište falešný recenze a nesnažte se ten podnik poškodit. Opravdu věřím, že mý diváci jsou dost rozumní na to, aby to pochopili a že něco takového dělat nebudou a předem vám moc děkuju. Pojďme se ale konečně podívat na ty recenze. aby to bylo co nejvíce objektivní, tak půjdeme pěkně po pořadě od nějakých těch prvních komentářů, nebo prostě těch nejstarších. A máme tady hned první negativní komentář, jedna hvězdička a Šimon píše. Přišli jsme v 22.14, otevírací doba do 23 hodin a bylo zavřeno. A obsluha v Ignoru dělala inventuru. Ale hudba hrála dobrá. <laughs> Majitel na to odpovídá, dobrý den, včera jsme měli technický problém s grilovací deskou, takže jsme byli nuceni ukončit provoz o něco dříve. Za vzniklou situaci se moc omlouváme. Tohle je to, podle mě, naprosto v pohodě odpověď. Sice se to asi mohlo vyřešit na místě, jakože se mohla na místě omluvit obsluha a vysvětlit prostě tu vzniklou situaci a žádná negativní recenze by tady vůbec nevznikla. Na druhou stranu nevíme, jak to bylo, je možný, že si skutečně vůbec nevšimli, že tam zákazníci přišli, ale v tom případě bych tam dal třeba jenom papírek na dveře, že omlouváme se z technických důvodů zavřeno dříve. To by naprosto stačilo, ale chápu, že když jsou noví, tak tyhle ty věci asi nemají moc vymakaný. Jinak odpověď za mě naprosto v pohodě. Hned na to následuje recenze od hostelu Mite, dvě hvězdičky před měsícem a píšou. Vzala jsem si french fries hot dog sebou, takže nehodnotím interiér. Nabídka dost zvláštní, skoro jsem si nevybrala. Hotdogu na výběr asi pět a na mě divné kombinace. S makarony se sírem, s hranolkami, s guacamole nebo indický. Chyběla mi tam nějaká normální možnost. Za cenu 99 korun dost malý, párek vynikající. S balením sebou to moc nedomysleli, v krabičce se mi celý čedar přilepil na krabičku. Čekala jsem víc. Pan majitel na to odpovídá, Dobrý den, nabídka je dost zvláštní. Ano, je to něco nového. Je to inspirace z celého světa. Děláme to jinak, takže normální možnost u nás nečekejte. Mm, dobře, ale <laughs> lidem se to líbí a hlavně jim to chutná. Samozřejmě nemůže něco chutnat všem, to by asi bylo zvláštní. Opřímně tady k tomu se vyjádřím možná, že ten majitel má nějaký nastavený plán, kterým se chce řídit, ale za mě naprosto stačí, když se tam udělá prostě nějaký klasik hot dog, nebo evropský hot dog, nebo nevím, jak to tam mají, jestli podle zemí, podle lokací a tak rozdělený, ale podle mě, pokud by se tam dalo něco klasického do menu, tak by se zalíbilo asi více lidem, ale možná to není jejich cíl přilákat a uspokojit co nejvíc zákazníků, možná si skutečně vybírají jenom lidi nebo vaří jenom pro lidi, kteří mají rádi exotiku, je to docela možný, já jim do toho kecat samozřejmě nebudu. Pan majitel pokračuje: krabičky jsou vyrobené přesně na zakázku, takže pokud se vám nalepil sír na krabičku, tak zřejmě vaší neopatrnou manipulací. To je zvláštní odpověď, upřímně zvláštní, protože krabičky jsou od toho, aby vydržely, aby se v nich to jídlo přeneslo a je víceméně jedno, jak s tím manipuluješ. od toho jsou krabičky přece. <laughs> za 99 korun malý, 75 gramový pečivo grillované na másle, 60 gramový 95% hovězí párek, grillovaná slanina, hranolky, čedar a slaninéza. A jsme v centru města Brna. Já si myslím, že cena je v naprostém pořádku. Vůbec nepovažuji tuhle recenzi za platnou a objektivní, spíše ji považuji za účelovou, aby nám uškodila. Sakra, až, až na tu poslední větu, tak teoreticky, teoreticky to byla úplně v pohodě odpověď. Normálně i vysvětlil prostě, proč je tam ta cena taková, jaká je. 99 korun upřímně za pěkný, dobrý, chutný hot dog, nebo prostě něco, co připomíná hot dog a ještě tam narvaný čedar, hranolky, slanina a tak dále a tak dále. V na zakázku připravený briošce nebo bulce. Za mě úplně v pohodě těch 99 korun, ale samozřejmě chápu, že pro každýho to má určitě jinou hodnotu. Takže vysvětlil to doslova v pohodě, ale ta poslední věta vůbec nepovažuju tuhle recenzi za platnou a objektivní. Proč ne? když je to Úplně platná a objektivní recenze. Má dokonce tři lajky, to znamená, že minimálně tři lidi ji považují za. Platnou a chápu, že spousta lidí špatně snáší kritiku, já občas možná taky, když se snažím, ale i když se mi něco nelíbí, nějaký cizí názor, tak si z toho stejně něco vezmu a třeba díky tomu něco vylepším, ale samozřejmě, jak říkám, každý to má asi nastavený jinak. Pojďme ale dál, tady máme pozitivní recenzi, pozitivní recenzi, pozitivní recenzi, absolutně perfektní, nemám co bych vytkla ani co mi chybělo, slast pro moje chuťové pohárky, doporučuji všema deseti. Takže až asi to nebude úplně špatný, ono i podle toho, co jsme viděli, tak to asi nebude úplně špatný. Vizuál u tady těch věcí málo kdy neodpovídá i skutečný choti. U burgeru nebo u hot dogu to dost často poznáte podle vzhledu, i když samozřejmě ochutnat, to se prostě musí. Další pozitivní, pozitivní a teď máme další negativní recenzi. Dost peněz za málo muziky chuťově dobré, ale poměrem cena výkon jiným fast foodům v Brně prostě nestačí. Ono jak jsme byli v Brně, tak popravdě tam to nebylo asi nějak levné, nebo neřekl bych, že to bylo nějak extra levnější než v Praze, dokonce Ruko na srdce i v Praze najdeme nějaký levnější podnik, než jsme našli v Brně, samozřejmě jenom některý. Já si pamatuju na tu pizzerku, tu studentskou poupou, -Pou, kterou z nějakého důvodu většina lidí čte poe poe, když mi to hrozně proti srsti, ale každopádně i tam si myslím, že dva dvakrát zdražovali a pak to dokonce zavřeli nebo přejmenovali. Takže už to není zas tak levný, jak to bejvávalo. Nicméně, co na to odpovídá pan majitel. Dobrý večer, pane nebo paní Pípotaj. Děkujeme za vaši recenzi, ale dovolte, abych vám vysvětlil tvorbu naší prodejní ceny. Nevíme sice, ke kterému jídlu směřuje vaše recenze, ale veškerá jídla připravujeme do na zakázku vyrobeného pečiva, které nikde nekoupíte a nyní bohužel za dvě koruny jako v marketu. Dále, jak maso, tak párky máme z poctivého českého domácího chovu, který také není úplně levný. Je třeba si uvědomit, že naše restaurace sídlí v centru města Brna, takže to taky něco stojí. Asi bych vám doporučil si zajet na vesnici, kde dostanete párek prohlíku za 25 korun. Proč? <laughs> Teď to vypadalo tak v pohodě, ta odpověď. Proč to vždycky na konci skazí? Asi bychom vám doporučili si zajet na vesnici, kde dostanete párek v rohlíku za 25 korun. Myslím si, že tohle bude přesně něco pro vás. Děkujeme za vaši návštěvu, mrkající smajlík. <laughs> Já mám takový pocit, že ten pan majitel, že když píše odpovědi na recenze, tak přesně má nad hlavou takovýho andílka prostě slušnýho, který mu radí, jak to správně napsat, jak zákazníkovi vysvětlit, proč to stojí tolik, kolik to stojí. Normálně to napíše a pak se probudí ten démon, který mu říká, setři ho, setři ho, napiš tam něco hnusného, ať si všichni myslí, že jsi arrogantní parchant. <laughs> jako, proč? Já to vůbec nechápu, teď je to naprosto zbytečný. Teď ty se strapňuješ, chlape, nebo ženská, nevím, kdo to píše, ale ty se strapňuješ prostě před lidma na internetu a ty strapňuješ svůj podnik. Proč to děláš, když si to mohl ukončit prostě tady a napsat děkujeme za návštěvu a ani tam nedávat toho blbýho mrkajícího smajlíka, který vždycky vypadá úplně nejvíc arrogantně, jakože víš co, víš co jo, chápeš jo? <laughs> No, dobře, udělejte si na to názor sami, ale je, je to zvláštní. No. Připomíná mi to trošičku nějakého majitele horský chaty, ale každý to má asi nastavený zase jinak, tu komunikaci. Další recenze, negativní jedna hvězdička od Honzy, který píše: Asi největší zklamání za poslední dobu. Párek studený a omáčky mizerné. Ani rohlík nebyl čerstvý. Opravdu velice nekvalitní jídlo. To je hodně špatná recenze, hodně negativní, která kritizuje přímo ten produkt a který říká, že ten produkt je špatný, ten, co dostal. Co na to odpovídá pan majitel? Dokázal-li tu špatnou recenzi nějak objektivně přijmout? Píše tedy: Dobrý den, asi vás znovu zklamu, pane Kuglere, ale jsme přesvědčeni o tom, že vaše recenze je od začátku až do konce živá a má za cíl nám snížit hodnocení. To vypadá, že se znají. <laughs> Pokračujeme. To je ale tak nějak k ničemu, protože máme spokojené a stalé zákazníky, kteří se k nám vracejí každým dnem. Rohlíky máme každý den čerstvé, klidně předložíme dodací listy, omáčky jsou naše domácí a na jejich kvalitě si dáváme opravdu záležet. Teplota párku se vám zdála nízká, všechny párky máme ve vyhřívané technologii a při přípravě se jen na chvilku dogrilují na grilovací desce. Tak příště, až budete chtít zase lhát, tak si to více promyslete, protože tentokrát se vám to nepodařilo. S pozdravem Hot Dogis. Hodně zvláštní a nejsem si jistý, zda pán Jan Kugler skutečně je špion, který si najala konkurence, aby tam napsal negativní recenzi, což podle toho, jak to napsal, opravdu nevypadá. Ale pokud to tak skutečně není, tak aspoň jsem pochopil, že pan majitel nebo ten, kdo odpovídá za pana majitele tohodle podniku, je dost panicky podezřívavý, že konkurence se rozhodla, že ho zničí falešnejma recenzema. <laughs> Upřímně ten jeho argument, že máme spokojený zákazníky, který k nám pořád chodí, Nejsem si 100% jistý. Upřímně jako zatím, tak půlka recenzí vypadá negativně a upřímně se mi nechce věřit, že jsou falešný a že je psali v nějaký najatí lidi od konkurence. Další negativní recenzi napsal Johnny, Jedna hvězdička píše. Hot dog! Rohlík masný, vyválený v oleji, společně s párky, kterých tam udělaných dopředu leželo minimálně 15. Nesmyslně ořezané kraje rohlíku, jeden kraj zůstal a byl jak kámen, takže to asi proto. Možná to bylo ořezané, aby tam ten párek trochu vyniknul. French fries se slaninou a čedarem, k tomu se nemá cenu ani vyjadřovat. Majonéza, slaninéza. Plechovka Fanty za 50. Kdyby to vše nestálo nesmysl a mělo to trochu úroveň, tak bychom to pochopili. Ale když se to tváří jako americký podnik a jídlo tomu neodpovídá, tak bohužel velké zklamání. Johnny mu podle komentáře nechutnalo, nejsem si jistý, se mu nechutnalo, na jednu hvězdičku, podle toho, co píše, tak je to tak na dvě až tři, ale do toho hodnocení mu samozřejmě kecat nebudu, každý má právo si to vyjádřit sám, jak chce. Co odpovídá pan majitel? Dobrý den, děkujeme za vaší recenzi, kterou okomentují opravdu jen krátce, protože je lživá a cílená k tomu uškodit naší restauraci. Naším zákazníkům doporučí sledovat náš profil na Instagramu, kde sdílíme Instastory z našich zákazníků. Uděláte si obrázek o tom, že recenze tohoto typu jsou uměle vytvořené a nemají z praxe nic společného. Za jeden týden provozu jsme si vytvořili stále zákazníky a každého zákazníka, kterého se zeptáme, jak mu chutnalo, máme jen kladné reakce. S pozdravem, tým. Hot dogis. Nejsem si jistý, jestli má cenu se vyjadřovat k tomu, že pan majitel si zase myslí, že ta negativní recenze je negativní, protože je cílená, a lživá a má uškodit jejich restauraci. Po týdnu provozu spolíhat na to, že máš stálý zákazníky, to znamená, co, že tam byly dvakrát. Třikrát. Nejsem si upřímně jistý, jestli jeden týden je dostatečná doba na to, si udělat nějakou statistiku, jak jsou lidi spokojení, ale upřímně mám čím dál více chutí si zejdou do Brna a ochutnat. Tenhle ten skvělý podnik a udělat se na to vlastní názor, protože je to takový rozporuplný. A nejsem si jistý, kdo tady má pravdu, jestli 20 nespokojených zákazníků, anebo paranoidní pan majitel, který si myslí, že po něm jde celý internet. Jdeme ale dál pro vyrovnání. Tady máme příjemný komentář od člověka, který je místní průvodce, to znamená, že je to důvěryhodný komentář. Pavel dál pěn hvězdíček a píše: Velmi vstřícná a milá obsluha. Slyšná mi přečetlá celé meny. Hned. Jí došlo, že nevidím. A hot dog? Měl jsem guacamole a chalapeños verzi. No ten dotyčný, co tu brblal na zatvrdlý housky, měl asi smůlu. Neb něco takového jsem už dlouho nejedl. Vždy po cestě do kina rád znovu navštívím. Pan majitel odpovídá, děkujeme, jsme rádi, že vám u nás chutnalo a budeme se těšit na vaši další návštěvu. Úplně v pohodě komunikace, pozitivní komentář, pozitivní odpověď, úplně v pohodě. Tak proč nejde? Odpovídat i na ty negativní komentáře stejně klidně, napsat zákazníkovi úplně v klidu něco ve smyslu, že hrozně nás mrzí, že jste měli špatnou zkušenost, budeme rádi, když nám dáte ještě jednu šanci, stavte se, rádi to napravíme, bla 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 a bingo, máš za prvý teoreticky dalšího spokojeného zákazníka, pokud se zase staví a bude mu chutnat, nebo uděláš maximum, aby mu chutnalo. A za druhý, což je možná ještě důležitější, tak lidi, kteří si pak budou chtít najít tvůj podnik na internetu a přečíst si recenze o tvým podniku, tak si nebudou myslet, že jsi arrogantní bilbeček, který nedokáže sníst kritiku. A naopak si řeknou, sakra, ty jsou tak v pohodě, těm dám určitě šanci, protože i když mi něco nebude chutnat, tak vím, že to dopadne dobře a že udělají maximum proto, aby to napravili takhle to funguje v dnešní době, jinak to prostě jako nejde. Čeho si ten člověk myslí, že dosáhne tím, že napíše nějakou negativní odpověď? Toho, že si na 10 vteřin pozvedne svoje ego a řekne si, jak někoho setřel na internetu a přijde od dalších třeba 10 potenciálních zákazníků, kterým se to chování nebude líbit? Nevím, no, třeba to vidím špatně, ale nemyslím si. Tady to zase vidíte, někdo dal jednu hvězdičku a pan napsal, dobrý den, děkujeme za fake recenzi. Recenzi. Je možný, že je fake, divný Nick a je možný, že ne. Já bych se na jeho místě zeptal, dobrý den, smím se zeptat, co bylo špatně, co můžeme napravit, teď fungujeme tady měsíc, týden a je možný, že něco děláme špatně, ani o tom nevíme, je možný, že někdo z obsluhy něco fláká a já jako majitel o tom nevím. Místo toho prostě napíšu smajlíka, proč ne? Slyšná Věra tady dala před měsícem další negativní recenzi s jednou hvězdičkou a je to docela volajkovaný, takže si to pojďme přečíst. Ano, vážíte si každé kladné kritiky a když má náhodou někdo jiný názor než máte vy, tak je to okamžitě spiknutí a živá reklama. Dnes mi například pod můj příspěvek na Facebooku, kde jsem jen napsala už před dvěma týdny, že chuťově dobré, ale kvantita nic moc, vynadal cizí člověk a vy jste tam ten komentář nechali. Zatímco když někdo s mým názorem souhlasil, smazali jste ho do tří minut a to jsem s vámi přitom mluvila od začátku slušně. Jen jsem dala podnět, ale pro vás je každý jiný než pozitivní názor okamžitě konkurenční boj tak to ale v Brně nefunguje. Mám tu snědenu už mraky a mraky, jak ve fine dining, tak ve střední třídě i ve fast foodech. Doma si vařím z kvalitních surovin, mám přehled, kde cokoliv stojí, jednání se mi nelíbí, šanci vám už nedám na Paní Věra, nebo slyšná Věra, si myslím, že vyjádřila docela objektivní názor, který by asi měl každý normální člověk. Jakmile je tam negativní recenze, negativní podnět, tak Podnik nebo majitel podniku, nebo prostě ten, kdo odpovídá za nějakou komunikaci, by to neměli brát negativně, neměli by to brát jako nějakou urážku nebo snahu poškodit ten podnik. Ale naopak to převez v něco pozitivního, z něčeho se třeba poučit, pozvat nespokojeného zákazníka zase k ním klidně i zdarma. Myslím si, že je to nebude stát moc peněz a ideálně z něj udělat zákazníka spokojenýho a možná i stálýho. Já jsem ale jenom random týpek z internetu, tak co já o tom můžu vědět. Pojďme se podívat na ještě jednu recenzi, kterou napsala Jana. Bohužel nesplnilo mé očekávání. Pod pojmem guacamole si představím guacamole. Avšak zde je to pojato jako rozmixované, lehce osolené avokádo do pěny, absolutně bez chuti přitom by stačilo tak málo. Housky i hranolky kupované v době, kdy už se toto vše dělá domácí, za mě velká chyba. Dojal mě i neodstřižený kousek dalšího začínajícího párku, maličkost, která udělá nepěkný dojem. Koncept i nápad je super, bohužel provedení se za mě vůbec nepovedlo. Ráda si za kvalitu zaplatím, avšak zde jsem zaplatila víc než dost a o kvalitě se nedá mluvit. Na to pan majitel odpovídá, Dobrý den, pod pojmem guacamole si představujeme také guacamole a podle toho tak činíme. Vaší pěnu jste si vymyslela <laughs> jako důkaz, že s žádnou pěnou nepracujeme, se můžou naši zákazníci podívat na náš Instagram, kde jde jasně vidět, jaké guacamole připravujeme. Housky si necháváme pect na zakázku svoje se speciální recepturou, konzistenci a tvarem. Dnes se dělá vše domácí, to opravdu záleží na uhlu pohledu. Tady musím souhlasit, že existuje domácí a domácí, ono naprosto stačí u takových podniků, jako je burgerárna nebo prodejna hotdogů, aby si našli nějakou malou šikovnou pekárnu a vymysleli nějaký dobrý recept, nebo ho klidně převzali někde, aby jim ta pekárna ty bůlky, nebo housky, nebo rohlíky připravovala, to už se prostě bere jako domácí. No. A pokud se dováží čerstvě dostatečně často, tak ze mě je to naprosto v pořádku. Pan majitel pokračuje. My jsme se rozhodli nabízet hranolky, které kupujeme. Někdo se rozhodne dělat hranolky z brambor. Myslím si, že obě varianty jsou v pořádku. A v tom je to dobré, že si každý může vybrat, co si kde koupí a na co má zrovna chuť. Našich zákazníků se vždy ptáme, jestli je a jestli bylo vše v pořádku. Když se vám něco nelíbilo, tak jste nám to měla říct na místě. Je pravda, že kdybyste nám tohle řekla na místě, tak bych vás přesvědčil o opaku a to by se vám asi nelíbilo, tak proto raději píšete lži do recenzí. To si upřímně nemyslím, že člověk píše recenze, negativní recenze, protože by si mu nelíbilo, kdyby byl spokojený. Nejsem si jistý, jestli pan majitel pochopil, proč lidi do restaurací chodí. <laughs> Podle mě proto, aby spokojení byli, ale každopádně ještě tam slečna nebo paní odpověděla. Edit po odpovědi majitele. Přikládám foto vašeho guacamole a toho, jak to má vypadat. No, skutečně tohle guacamole vypadá trošičku jako kaše, jako pire asi je trošku víc rozmixované. A Jana pokračuje, místo toho, abyste přijali kritiku, tak utočíte. Fajn přístup. Neříkám, že musí všichni mít domácí hranolky, ale měla by tomu odpovídat cena. To je naprostá pravda, sice nevím, kolik tam hranolky stojí, ale je rozdíl, když prodáváte supermarketové hranolky za 30-35 korun, maximálně 40, ale to musí být jako fakt kvalitní kupovaný hranolky. A když prodáváte hranolky za nějakých 50 korun a výš, tak sorry, ale jestli nejsou domácí, tak ta cena je naprosto mimo. Těžko byste mě přesvědčili o opaku, když vím, co je dobrý. Mrzí mě, že máte fajn nápad i koncept, který prostě za mě zatím nevyšel. Brno je malý město a myslím si, že útočit na recenze tímto stylem není ta nejlepší cesta. Musím souhlasit, Jana má pravdu a já na tomu rozumí bohužel trošku víc než pan majitel. Každopádně přátel, myslím si, že pro dnešek by to stačilo, udělali jsme si nějaký obrázek. Slibuju vám, že až se příště zastavím v Brně, což doufám, že bude brzy, protože jak bude trošičku teplej, jak přijde jaro, tak se chystáme na další žrací tripy, teď v zimě jsem takový trošičku línější, trošku víc stagnuju, <laughs> hrozně nerád někam jezdím, když je takhle hnusně venku, ale jakmile bude teplo, tak Brno těšte se, určitě tam uděláme nějaký sraz a určitě se zastavíme do hotdogis, upřímně doufám, že do té doby nezavřou. V pravým horním rohu vám vyskočí jako vždycky naše tradiční hlasování. Dejte mi tam vědět, co vy si myslíte o dnešním podniku podle toho, co jste slyšeli a viděli, jestli si myslíte, že pan majitel nebo jeho styl odpovídání je v pohodě. Vím, že spousta lidí se objevuje v komentářích, nebo spousta asi ne, díky bohu, ale že se objevují lidi, kteří vždycky napíšou, naprosto souhlasím s tím majitelem, ať zákazníci jdou do řitě a je mi úplně jedno, jako co tam píšou. Každopádně pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu rád, když ho podpoříte lajkem, když ho budete sdílet na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli podívat i vaši kamarádi. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoy!